Sorozenci Baťkoví, Boženka a Zdeněk, známé zpěvácké duo. Co tak váš životopis? Já nevím, jestli začne Boženka nebo Zdeněk. No, tak já bych začala. Jo. My zpíváme vlastně od dětství. Já jsem začínala v 6 letech, Zdeněk v 10. No a bylo to vlastně takové zpívání doma, v rodině. Potom jsme se přes ty školní soubory dostali k různým dechovkám, k různým cymbálovkám a tak nějak jsme se tím životem prospívali až do dneška. A já si myslím, že to je veliká radost přinášet posluchačům písničky. Nahráli jste spoustu nosičů, ať už cymbálkou nebo s dechovkou. Které jsou lepší? Ježi, to je velice těžká otázka. No. Já si myslím, že dechovka i cymbálka je pro nás srdeční záležitost. Že když člověk na té Moravě žije, tak ho to prostě vždycky nějak uchopí. A už je to jenom, řekla bych, o pocitech. Někdy máš náladu zaspívat si táhlou pod Lužáckou, někdy jiskřivá polečka udělá taky radost. A teď je další věc, co se líbí posluchačům. Tak, to je pravda. A já ještě prozradím na Zdeňka, že je také autor mnoha písníček a tady s Milošem Procházkou jsou to takové duo pro kumpánovy muzikanty. No a teď uslyšíte jednu z jejich dílny. Josh.